Sveto rezilience. Jsou lidé, které nic nesrazí na kolena, protože vždy najdou řešení a východisko z krize. Jsou odolní. Pojem rezilience pochází z fyziky. Označuje schopnost pružného materiálu změnit se zpět do své původní podoby, jako například houba. Houba je pružná a odolná. Houbu můžete snadno zmáčknout a když ji pustíte, vrátí se do původního tvaru. I nás lidi někdy život takto stlačuje, například hádkami, problémy, zlomeným srdcem anebo stresem. To nás dostává pod tlak a život nás ždímá jako houbu. Tomu nelze zabránit. Takový je život. Důležité je, že se nám po tomto tlaku podaří znovu projevit naši sílu. Jak se po pádu opět postavit na vlastní nohy, jak to zvládnout a být zase odolný? Dobrá zpráva. Vědci zjistili, že odolnost nemusí být nutně vrozená, ale že mnoho dovedností, které nás činí odolnými, se lze naučit.